Každý, kdo se někdy v životě mihnul kolem muziky, tak se potkal i s hromovkou. Hromovka to je taková základní výbava každého muzikanta. Já tam jezdil už jako dítě. Pamatuju, když mě tam vozili koně se saněma nahoru. Pak jsem tam jezdil na lyžáky, nejdřív jako student, na konzervatoři, na AMU, pak jako instruktor. Teď tam jezdíme se ženou, s celou rodinou. A hromovka je pro nás něco jako druhý zimní domov. A bez ní si hory a Krkonoše vůbec neumím představit. Jak už Petr řekl, tak hromovku miluje. Miluje mi celá rodina. Jezdíval tam s tatínkem, potom tam naučil jezdit mě a společně jsme tam naučili jezdit našeho syna. Jedna hromovku, to je vlastně pro nás taková rodinná tradice. A já si myslím, že k rodině tradice patří a že tradice by se měly dodržovat. A ještě jedna věc je důležitá. Taková česnečka z hromovky, ta by patřila zapsat na seznam UNESCO. Je to tak.